How do you know the Spirit's leading you? Jak víte, jestli vás Duch Svatý vede? I've had men tell me that the Holy Spirit was leading them to divorce their wives. Já jsem měl lidi, kteří mi řekli, že Duch Svatý je vede k tomu, aby se rozvedli se svou ženou. So how do you know? Jak víš, odkud to je? Do you recall that there was a time when the Holy Spirit wrote a book? Pamatujete si na to, že byl čas, kdy Duch Svatý napsal knihu? What's it called? Jak se jmenuje? The Scriptures. Písmo. And what did the Holy Spirit say about the Scriptures? A co Duch Svatý řekl o písmu? That it was a lamp unto our feet, Že písmo je světlem na naší cestě, a light to our path. že je tou lucernou na té stezce života. The Scriptures is the perfect revelation of the leading of the Spirit. Písmo je dokonalým zjevením toho, jak nás Bůh vede, jak nás Duch vede. I can be wrong about so many things in my heart, Já se ve svém vlastním srdci můžu mýlit o mnoha nejrůznějších věcech. but the Word of God Ale Boží slovo is infallible, je neomylné. inspired, God-breathed. Je Bohem vdechnuté. So how does the Spirit bear witness A tak jak nám Duch Svatý dosvědčuje, that we're the children of God? že jsme děti Boží? By leading us in a way that conforms to what is written in the Scriptures. Tím, že nás vede k těm věcem, které jsou zaznamenány v písmu a k ním nás přitahuje. We know we are Christian My víme, že jsme křesťané, because we are becoming more and more conformed to the Scriptures. protože jsme více a více přitahováni a proměňováni písmem. And we're walking according to the Scriptures. A protože chodíme na základě písma, Our personal life, náš osobní život, our family, naše rodina, our marriage, naše manželství, our dealing with other believers, to, jak se vypořádáváme s our ostatními relationship to the věřícími, world. náš vztah ke světu. More and more we're being conformed to the path that the Holy Spirit has laid out in the Scriptures. Více a více jsme proměňováni do té cesty, kterou Duch Svatý zaznamenal v písmu.